Nováčka. Ahoj. Ahoj všichni. Já můžu komentovat. Já ti budu jenom doplňovat. Dobře. Zatím si představíme závodní Polev, Krámek, Cvak, Slaba, Bartuška, Labaj, Daniel, Baťka, Švenda. A ten Knápek, to je brácha Martina? Ano. A není to náhodou tvoje auto? Ano. A s čím pojedeš příští rok? S tímhle autem, snad. Když ho brácha nezruší. Če je připraveno a my se můžeme vrhnout na sériové 14 místo. Roman Slava, krásný start, ale Patrik Nábyk využívá místní stopy a dostává se do čela. A pozor, tak to má dostoučí Bartuška. A je to soboj o třetí místo. Nevidím číslo, takže nedokážu říct, kde to je. Aha, Cvak. Takže je to Knápek, Slaba, Cvak. Bartuška, Daniel Martin, Švenda, a Knápek si začíná tvořit mírný náskok. Určitě ano, ale Slaba je zkušený jezdec. Teď se už dlouho nejezdil, ale tu zkušenost jemu pozbyli. Takže si myslím, že nebude úplně lehké předjet tohoto matadora. Ale zkouší to zvýšku. Bez psání si zvýšku to bych nedoporučoval. Tam to nedopadá dobře. První zatáčka. A potom číslo 5, Bartuška Stanislav tam udělal chybu a dostává se Volkswagen Bluebird na Daniela Martina. A elegantně projete Joe Flett. A teď Knápek už toho velitánský náskok před druhým slovo a nyní tady je souboj o kokotu. Švenda a Daniel Martin. I dokonce je rovo o kokotu, ale je tady přetočené auto. Došel tam ke kontaktorový vysly. Švenda točil do Martina nebo Martinu Švendy. Každopádně oba vozy se hodně zdrželi a vypadá to, že Švenda má zvláštní kráviky do Čoufleku a myslím si, že má obrovitánský náskok a že se stíhne vrátit před Svaha. Já ho pak říkám, že to nevím, ale víte, nevíte. Dobře, no. Takže je to Knápek, Cvak a Slava, ale Slava už to bude Slava.
Ať se nebyl naše Martin, tak vyhrává Patrik Knápek. Před Cvachem.